co jste řítí, pushback jste připravili. Vítáme vás na mezinárodním letišti v Úhonicích. Tak, přijel tady pan pushback, tady vidíte stroj, to je betát letadlo, tady to vypadá to dobře. Potřebujeme tady manažerku dozoru, to je tady vzadu. Čekajte, ona tady ještě dojí svačinu. Tady. A už ji tady máme, tady přijela vozečkem. Tady jsou schody, hele, tady jsou schody k letadlu. Tak, aby se mohlo odbavit. Výborně. Tak jo, takže to je takový základ, to je takový čistý teda. A teďka, teď cestující. Běží tady cestující. Jo? Já chci do letadla, ale tady jsou schody. Že by tak mám jako vylíst, tak já to zkusím. Hej, jedu. Ježiš, já jsem z toho spadnul. Tak, jako vidíte tady v akci, je mechanik Ondra přijel. Ježiš. To se mi to zase povedlo. A ještě jsem skradl motor. No, tak co s tím? Táty už musí pomalu odlítávat. No to musí odlítnout, no nic. A nebo ještě můžeš pokračovat. Já to dám pokračuj. No, tak to jsme tomu, trošku je to odřený, ale to nevadí. To nikdo vidět nebude. Takže já ještě si takhle odjedu, otáhneme schody. Tak, letadlo, zavíráme nákladový prostor. Všechno zkontroluju. Dobrý je to. Tak jo. A to tady neviděl, že pan cestující to vzdal, a myslím, že to dal šlofíčka. Dobře, letadlo se bude přistát na start. Uklidte všechno. No, tak jsme tady. Letadlo bude startovat, jsem se ptát do letadlo. Dobrý, tak jo, tak se podíváme, jak bude startovat, jestli se nám to dneska všechno povedlo. Tak já se takhle tady opřu a budu tady, letadlo se rozjíždí. Ale Ondro, není nějaký divný, to letadlo jde přímo na nás? A ne, to si zdá, určitě jde vedle. 2-4, už má to povolení ke startu. Bacha, jedem. Ježíš, co na ty dráze? Ježíš, co tam dělají? Rychle se odle, vzadek od dráhu a nahoru, bacha, to vyjde. Do 4, chytli jsme něco na dráze. No, vypadá to, no nevím, jak to vypadá, ale každopádně se potřebujeme vrátit. Takže bacha, přistáváme znova. 2-4 přistává, no tu jsou teda potřebujeme rychle. První dráha, 2-5 levá. Takže jde jenom o fuk. O fuk? Jo. O fous. Jo, o fous. To bylo o fous. A musel si mi poplat to opravování. Ale jenom trošku. Počkej, myslíš fakt, že trošku? A proč trošku? To je to vlastně nám přestává. Cože? Počkej, se dá, dobrý sedlo, ale jde přímo na nás, Ježíš brzdí. Hauku, stop, taty. Zase si viny můžeš. Pokračuje. Musím se z letadlu, potřebuje opravit. Takže uděláme opravu letadla. Děláme celkovou kontrolu, páme se tady dvířka. Jo, a já popojedu, protože si o tom tady blbě vidím. Ježíš, mám to zpátečku nebo jedničku? Asi zpátečku, ale kdyby potřeba jedničku, ukáž tohle. Já jsem si dlouho nejela, tak nevím. Ježíš, to je díra motoru, to je konečná. Ježíš, co tady děláte, šéfe? Já jsem zase nestihl ten let. Jo? No tak teďka se to moc nepoledí, protože tady musíme spravit. Ještě jsem to tady trošku počuchnila, no to se mi povedlo, ale to bude hrůza. To nevadí. Potřebuju tady toho, co mechanika Ondru. Mechanik Ondru přijíždí tahačem. Kde je? Za váma. Cože za mnou stojí? Jožišmarja. Dneska nějak zlobejte brzdy. Tak já se na to musím podívat. Tak to tady vypadá. Trošku pobouchaný, takhle trošku. Kde máme tu pásku? Tady. Tu to přilepíme páskou, to bude dobrý. To bude jako nový. Co palivo? To je v pohodě. Podívej se na tu měrku, pojďme se na tu měrku. Co tady píšou? Že to může být horký, ale... Je to fakt horký, to. No nic, takže uděláme celkou kontrolu z druhé strany. Co piloti? Dobrý, tak se jdeme pojat dveře. Letadlo se teďka otočí. Ano, a máme tady z druhou stranu držbu. Vypadá to dobře. Tady se otvírají. Tak, pojďme se na trup, jak to tady vypadá. Dobrý, tady se něco točí. Ježíš, mi to dostalo čepici. Sakra práce. Ale ona vylítá na druhé straně, tak je to dobrý. A dostalo se dal to auto. Ježíš, že to tady podjel, no to je teda hrůza. Počkejte, já se tady vzít tady čepici. To je hrůzný. Co nákladový prostor, jak to tady vypadá. To ukažte. Zase sem, počkejte, musím přivést takhle ještě schody do zádu. Tady jsem odkladne nákladový prostor. Tak, dobrý to je. Tu tady nahoru ten kousek, asi toaleta, že jo. Tady něco hrozně, ježišmane, tam to vypadá vevnitř. Tam je nějaká, to musím zavolat za toaletní servis, tady je to nějaký pokakaný celý. To se mi vůbec nelíbí. Jo, a ten zevnitř je nic. A to je asi záchod. To je asi záchod. No. A teď děláme super trik, takže uděláme záchod. Já se tam budu podívat, já se tam na to budu podívat to kargo, jo. Tam také se tam vlezu. To je 4 odlet, cože musíme rychle letět, jo. Máme nouzový let, musíme jít na... Dobře, tak zavíráme dveře. A není vzadu ten Ondra, ne, není. Zavíráme dveře, počkejte, já tam jsem zavřený. Vzadu vy.
No tak to je hrozný, no tak jo, a takhle tohle na start. Ježiš, chyba, kdyby upadly dveře, prostě to je hrozný, takže letadlo jede, letadlo startuje, tady z dráhy, dveře jsou pootevřený, ježiš, to nějak fouká. No to už je zase nemá, tak počkej, točíme, počkej, ne točit, neblázněte. Problémy, opět to mě nepovedený stav. Vypadlo, že nám vypadne kontejner asi tady. To je můj kufr, už vidím svůj kufr, no to je hrozná škoda. Ježíš, 2-5, pozor, přistává, máme problém s vodáním na toune, to bude to nepříjemné. Musíme znova přistát, přistání poběhlo ladce, ale máme tady nějaký poškození, takže to bude ten Ondra, no ten se tady dává šlofíka. Jo, blbouní, já jsem tady vypasoval sadla, tyjo. Tak tady otevří, to bude vypadat, ukaž to tady vzadu. No to je strašný vzadu. Tak tam ještě jenom se neodlítneš. Tam může sedět. Tam je tvoje nový místo. Jo, tak já tam takhle se podívám, počkej, to musím tady opravit. Dveře se opět zavírají, no cože? Počkejte, to není možný, jak se může zavírat, to zase startujeme. A počkejte, někdo zádu, zapomněl ty schody zádu. A ty padají, bacha, tady padají. Báma, padáčka. Zase máme otevření dveře, to je hrozný tohle. To se špatně ovládá, velice špatně se ovládá. Ondra, máme problém s ovládáním, já si z toho skočím, Michal. Vidíš, tady je tam noha, špatný terén, co říkáš, 20 metrů, ježíš, tady je to tady. A ještě to není konec. Na tom přistál. Tak, pokračuj. Pokračuj, poslední. Tak, o tom šel na celkovou prohlídku. Vypadá to dobře, tady máme nějaké skřivené dveře, musíme ukážet, to jenom takhle trošku doboutneme, hele, je to tam. Je to vyřešený. Tak. Co nám tady vypadlo? Hle, ještě potřebujeme ten kontejner s těma věcma. Rozumím. Dáme to tam. Kufr 1. Kufr 2. Kufr 3. Nakládáme. Nakládáme, šup tam s tím. Tak a zase se tam sedne ten Ondra. Tam zase sedne. Ježiš, já to nedrží. Počkejte, musíme to trošku tady opravit. Založíme tiště. Dobrý. Tak to a teďka si tam Ondra sedne. Ty si tam sedneš. Zase tam sedne. A pak si řekneš, zavíraj, ježišmana. A zase startujou. Ale je tady, pozor, překvapení. Takzvaný pantauf v oblacích, koukejte, sedí na křídle. Jak je to možný? Ježišmana, sedí na křídle, poplach v oblacích. Tam tady letí na křídle, no to je sice hezký, ale máme problém s nakrojenýma dveřma, zase nějaký úrad to zapomněl zavřít. Jak je to možný, on se tady drží. Tak mu hele, koukej na něj, jak se tady drží. Tak mu trošku dáme, co? Trošku zkusíme si manévr. Ježišmarja. To je teda hrůza tohle. Pomoc. Teď už ale se moc nedrží. Hele, koukej, tak se drží za ruku tady. Pořádný úhel náběhu, tak mu dej pořádný úhel náběhu. A je tohle, bavili jsme se toho. No jo, ale máme furt problém s těma dveřma, který tady zlobějí. Ježišmarja, se jim vypad ze zádu. To je strašný, a ty dveře tady fakt zlobějí. Dveře tady zlobějí. Ježiš, to je hrozný problém, musím se rozjet přistát, zase bacha tady jedu, já budu Ondra je tady na zemi, co z toho problém, já vás navedu na přistání nouzový, což je ne na mě, ale jo. Hlouko, ještě pokračuj. Má nějaké rychle, otevřete dveře, nouzový stupeň do tounu. Dejte schody, jsou trošku jiný, bacha na to, jasně, teď sem přijede pan super pushback tady. Ježiš, co se tady děje, to je hrozný tady. Super vozejk tady. Kontejner, bacha na ten kontejner tady je. Kde je pan Ondrášek? Ježiš, co jste tady provedli vy? Už se blížím. Hele, já vám říkám, pozor tady na ten kontejner, jo? Bacha, musím otevřít dveře. Cože? Vidíš mě tady? Vidíte mě? Bacha na kontejner, kde? Tady. Ježišmarja, pod kontejner na mě. To je teda hrůza. Ještě holku to necháme, jo? Hele, můj kufříček tady. Šéfe, já mám tady svůj kufřík. Nejde mi vůbec vzít. Počkej, vám tady pomůžu s autíčkem. Maria, pano. To je rozdíl. Uděláme super srandu. Hele, tak já si tady vemu ten váš kufr. Jo, ale počkej, to je můj kufr. Hej, na mě ujedete mě dohoní. Ale Ondrášek nevidí zádama ten kontejner tady. Hrozná náhoda. A běží motor, protože tady běží motor. Hele, jak fouká, se podívám, jo. Protože tady ty kufry. Ježíš, kufry chytli. Víte to motor. Ježišmá. Ale co tady vyvádíte vy, inženýři? Tady to nemůžu koukat, co tady vyvádíte? Ale naložte tam ten kontejner zase. Naložte tady kontejner. S těma kuframa. Já to tady budu dozorovat. Tak. Zavřít nákladový prostor, jak to tady drhne.
No neseš tady. Přijde trošku po ledě, počkej. Počkej. A ty tam zase nalezeš. Ne, ruku tam dám, bacha. Jaj! A počkej, tak já tam naleze ten Onda. Dobře, že já naleze Jo, tam. počkej, musíme to vyzkoušet. Hele, já tady tam nalezu teda. Jo. Hele, koukáš na mě, jo, koukám, ještě se tam naleze, jenom to zkusím, jestli to zavírá, jo. Jasně, jo, tak zavírejte. Počkej, ale, no, říká se, zavírejte, máme let, musíme letět, takže není čas. Ale počkej, máme tam zavřenýho, no to nevadí. Pum. Dobře, se taky zavřou. Tady povídej. Vydám, musíme zavřít dveře tady. Trošku to nesedí a to je jedno. Startujeme, nemáme moc čas. Startujeme. Ježišmarja, ten vodlít. Jak to tady lítá, jak to tady lítá. To se zase klepe trošku. Já to mám velké problémy s ovládáním. To bude rotace. Kolik máme? 20 metrů, 10 metrů, 15, hula, přitáhněte, cože? Jsme na zemi. Povedlo se to, finální výlet se povedl, jsme na zemi.